Už od 50. let minulého století, kdy se poprvé objevil pojem UFO, se lidstvo zabývá fascinující myšlenkou, že bychom navázali kontakt s mimozemskou civilizací. Podle početné skupiny badatelů a odborníků na UFO existují nezvratné důkazy, že k tomu již došlo. Výpovědi svědků, kteří pozorovali létající talíře nebo byli dokonce uneseni mimozemšťany, jsou pádným důvodem věřit, že nás někdo navštěvuje. A co víc, podle nových výzkumů k těmto návštěvám docházelo už od počátku naší civilizace před 1000 lety. Ale kdo nás navštěvuje, jak se sem dostává a co po nás chce? V tomto seriálu vám předložíme ta nejpřesvědčivější svědectví, příběhy a důkazy, abychom na tyto otázky vrhli nové světlo. Máme výpovědi očitých svědků, šokující snímky ze skutečných pozorování, děsivé příběhy o setkání s cizími tvory a přísně tajné informace od lidí, kteří se údajně podíleli na vládní konspiraci. Snad nejčastějším tématem spekulací je existence tajné základny UFO v Nevadské poušti, zvané Oblast 51. Existuje opravdu? Opravdu se americká vláda potají snaží analyzovat trosky létajících talířů? Vyvinula už vlastní lidskou rukou vytvořený létající talíř, využívající mimozemské technologie? A co všechna ta tajuplná světla na noční obloze? Lidé, kteří tam údajně pracovali, říkají ano, Oblast 51 je tajnou základnou létajících talířů americké vlády. Roku 1989 navštívil muž jménem Bob Lazar televizní studio v Las Vegas a poskytl tam pozoruhodný rozhovor. Tvrdil, že pracoval v Nevadské poušti na místě označeném Oblast 51, a to na vysoce utajovaném projektu, na technické analýze vraku mimozemského dopravního prostředku. Jeho příběh okamžitě vyvolal světovou senzaci a Oblast 51 se stala synonymem pro UFO, vládní konspirace a malé zelené mužíčky. Ale přesto ani americká vláda, ani armáda nikdy veřejně nepopřeli jeho výpověď a doposud odmítají veřejně přiznat, že Oblast 51 vůbec existuje, ačkoliv je díky satelitnímu snímkování jasně viditelná. Mnozí považují Boba Lazara za fantastu. Jiní v něm zase vidí hrdinu, který odhalil vládou utajované zkoumání UFO a kontakty s mimozemšťany. Jsem přesvědčen, na základě vlastního bádání i rozhovorů s lidmi působícími v amerických tajných službách, že americká vláda opravdu disponuje stroji, které odpovídají popisu mnoha údajných UFO. Můj osobní názor, vycházející z informací od zástupce ředitele pro vědu a výzkum v CIA, je takový, že Bob se možná stal nedobrovolným účastníkem programu, jehož záměrem bylo zasvětit pracovníky s technickým přehledem do některých dílčích projektů výzkumu UFO, které na základně probíhaly. Nemám nejmenší pochybnosti o tom, že Lazar měl přístup do míst, kde se pracovalo pod nejvyšším stupněm utajení. Nevím, co si myslet o jednotlivých detailech, které vyplývají z jeho výpovědi.
ale rozhodně jsem přesvědčen o tom, že se tam doopravdy pohyboval. Jestli věřím Bobu Lazarovi? Na to musím odpovědět ano. Je to už 8 let, co se známe a jeho výpověď se nikdy ani trochu nezměnila. Nedělal to kvůli publicitě a určitě to nedělal pro peníze. Přišel o všechno, co kdy měl. Jsem přesvědčen, že mluví čistou pravdu. Myslím, že to je chytrý chlapík, který vypráví báječnou historku a který často vyprávěl lidem, co o něm nic nevěděli, co přijali představu, že mu to vláda nechala projít. Myslím, že skutečně něco zažil. Že viděl věci, které ho ohromily, že byl vystaven podmínkám a situacím, které pro něj byly velmi zneklidňující a hluboké. Říkával, že bych byla ohromená, kdybych viděla, co se tam děje, protože to prý je lepší než science fiction. A taky říkal, rád bych ti to vylíčil, ale nesmím. To bylo všechno, co mi o tom kdy řekl. Je spousta lidí, kteří ty talíře viděli. Otázka zní, odkud pocházejí. A Bob Lazar je možná jedním z mála lidí, kteří nám mohou potvrdit, že přiletěli od někud zhora. Nepochybuji o tom, že relativně malá skupinka lidí ve vojenské rozvědce a na nejvyšších místech vědecké a technické komunity ví, co se tam děje. A ještě menší skupinka skutečně organizuje přísně tajný výzkum tohoto fenoménu. Už od 50. let minulého století se v oblasti mezi vyschlými jezery Papoose a Groom nacházela letecká základna známá jako Oblast 51, kde tehdy CIA testovala přísně tajný špionážní letoun Blackbird SR-71. V 70. letech se na této základně testovali neviditelný stíhací letoun F-117 a neviditelný bombardér B-2. Je veřejným tajemstvím, že v horách na severu Nevady máme supertajné vojenské zařízení, známé jako Groom Lake, Oblast 51 nebo zkušební letecká základna Nellis. Někdy se mu přezdívalo také Země snů. Je to zařízení, o kterém se už několik desetiletí ví, ačkoliv jeho existence je oficiálně stále popírána. Všechny naše přísně tajné letouny byly vyvíjeny a testovány právě na tomhle místě. Takže je logické, že mít něco tak složitého a technického jako létající talíř, byla by tahle základna jedním z nejpříhodnějších míst, kam ho ukrýt. To, co tam vidíte, vypadá jako úplně obyčejná základna vojenského letectva. Není na ní nic pozoruhodného, ale všichni jsou na ní zvědaví, protože vláda o ní nechce mluvit. Armáda nikdy netvrdila, že UFO neexistuje. Nikdy přímo nepopírala žádnou historku o oblasti 51. Přitom by pro ní bylo tak snadné, když se tehdy objevily ty první spekulace, říct: podívejte, nic tady není. Mohli do té oblasti vzít několik novinářů a ukázat jim, že tam nic takového nemají. Nijak se k tomu nevyjádřila a to je pro většinu lidí totéž jako přiznání. Oblast 51 je doposud utajovaná. To znamená, že vojenské letectvo odmítá připustit, že by existovala. Tento stav je velmi důsledně dodržován, zvlášť v posledních několika letech. Podivuhodné na tom je, že základna je už nějakou dobu nepochybně velmi aktivní a denně na ní za Las Vegas dojíždí 700 až 1000 lidí. Takže v podstatě pořád nevíme, na čem se tam posledních 10 let tak intenzivně pracuje. Ten program byl ukončen. Hotová letadla byla zakonzervována už 20 let předtím, než letectvo připustilo, že něco takového existuje. Dnes se tam pracuje na programech, které jsou 50 let napřed před čímkoliv, co si vy nebo já dokážeme představit a které možná nikdy nespatří světlo světa.
Je to nejutajovanější vojenská základna ve Spojených státech? Ano, jako funkční zkušební zařízení je to nejutajovanější zkušební zařízení ve svobodném světě. Takže není pochyb o tom, že se tam nachází základna, o které vláda v minulosti nechtěla nic prozrazovat. To, co nás zajímá, je, zda tam schovávají létající talíře. Nikdo si létající talíře nespojoval s oblastí 51, dokud se na televizních obrazovkách neobjevila výpověď Boba Lazara. Říkal, že pracovala na podzemní základně označené S4 na přísně tajném projektu s krycím názvem Galileo. Zavolali vždycky chvíli předem. Operátor mi řekl například: pane Lazare, je 4:15 ráno, hlaste se na McCarranově letišti ve 4:45. Vaše letadlo odlétá tehdy a tehdy. Já tam přijel, ohlásil se, nastoupil do letadla a letěli jsme do Groom Lake. Letadlo přistálo, já jsem vystoupil a už tam byl připravený autobus, který mě a všechny ostatní, kdo jeli do S4, odvezl k jezeru Papoose, které leží asi 15 mil dál na jih, a tam jsme se nahlásili na S4. Jak jste se cítil, když jste tuhle cestu absolvoval poprvé? První cesta byla dost vzrušující, protože mi to tehdy připadalo jako úžasná konspirace. Zejména když jsme nastoupili do toho autobusu a on měl zatemněná okna. Připadalo mi to úžasné. Odvezli nás na místo, kde jsme procházeli vrátnicí a kolem nás chodili ozbrojení hlídači. Byl jsem si jistý, že budu pracovat na něčem zvláštním. Říká, že po několika dnech, co pracoval v S4, mu v jednom z hangárů ukázali opravdový létající talíř. Když jsme přijeli autobusem, poprvé se stalo, že vrata od hangáru od úplně posledního v řadě byla otevřená. Autobus zastavil, my jsme vystoupili a v tom hangáru byl ten disk. Stál tam a zabíral skoro celý hangár. Vypadal jako rekvizita z vědecko-fantastických filmů. A když jsem k němu přišel blíž, pomyslel jsem si, že tohle určitě bude ten nový typ letounu, na kterém pracujeme, a že právě proto lidé hlásí tolik pozorování létajících talířů, protože jsou naše a my je už nějakých pár let testujeme. Jak byl velký, jakou měl barvu? Byl jako z matné nerezové oceli, cínově šedý. Barevně nebyl moc zajímavý. Měl asi 16 metrů v průměru a byl zhruba 5 metrů vysoký. A byl to tedy opravdu zachráněný létající talíř, na čem jste pracoval? A nebo to byla kopie takového stroje, kterou postavili vědci na základně? Nevím, jestli ho zachránili, dostali nebo získali nějak jinak, ale určitě to nebyla kopie. Byl to mimozemský stroj, který vznikl na jiné planetě. Lazar tvrdí, že byl jedním z 22 lidí, kteří měli nejvyšší stupeň prověření a tím i oprávnění pracovat na samotném stroji. Cílem celého projektu bylo vzít tyhle stroje, respektive právě ten, na kterém jsem pracoval, a pokusit se napodobit jejich systémy s pomocí pozemských materiálů. Moje práce spočívala prakticky v reverzním inženýrství pohonné jednotky. A tak jsem se rozhodl začít od zdroje energie, která loď poháněla. Proč miliony lidí po celém světě tvrdí, že je unesli mimozemšťané? Proč mnozí z nich popisují velice podobné zážitky? Je to určitý druh masové hysterie, nebo dokonce paralýzy ve spánku, anebo mimozemská rozvědka systematicky unáší velké skupiny lidských bytostí a podrobuje je proti jejich vůli různým pokusům?
A pokud ano, za jakým účelem? Vědci tvrdí, že je to všechno jen výplod lidské fantazie, ale podle výpovědí obětí je to až děsivě skutečné. Jeden z nejslavnějších případů únosu člověka mimozemšťany, které kdy byly ohlášeny, se odehrál v Arizoně roku 1975. Travis Walton, Mike Rogers a 5 dalších dřevorubců se vracelo domů, když mezi stromy spozorovali něco jako UFO. Okamžitě jsem zastavil. Chlapi na mě volali, abych zastavil, protože napravo od silnice něco zcela jasně viděli. Prošli jsme kolem skupiny borovic. Podívali jsme se napravo a tam, asi tak 6 metrů nad zemí a kolem 35 metrů od nás, visel ve vzduchu veliký zářící objekt. Travis v tu chvíli vyskočil z auta a vyrazil přímo k tomu. V tu chvíli jsem se jenom bál, aby to nezmizelo dřív, než si to zblízka prohlédnu. Vypadni odtamtud! Co to je? Nemám ponětí. Sám jsem v tu chvíli byl pořádně vyděšený a už jsem se rozhodl, že radši rychle uteču, ale když jsem se otočil, najednou mě něco zasáhlo. Bylo to jako fyzická rána, měl jsem takový palčivý, svědivý pocit a pak jsem prostě omdlel. Natáhl jsem hlavu, abych viděl, odkud to světlo přichází, a pak jsem najednou zahlédl Travise, jak letí vzduchem. Přistál o pořádníku zdál, než prve stál, a dopadl přímo na záda. Rychle jsme přešli od zvědavosti přes úžas až k hrůze. A chlapi na mě začali křičet, že odtamtud musíme rychle vypadnout. Šlápl jsem na plyn a vyrazili jsme co nejrychleji pryč. Travis později vypověděl, že se probral uprostřed jakési veliké temné místnosti. Ležel na chladném kovovém stole a kolem něj stáli mimozemšťané. Začal jsem šílet. Okamžitě jsem propadl hysterii. Začal jsem křičet. Uvědomil jste si, že jste uvnitř letajícího talíře. Ano, rozhodně jsem nebyl v nemocnici. Můžete popsat, jak ti mimozemšťané vypadali? Byli to humanoidi. 2 nohy, 2 ruce, ale měli hodně veliké hlavy bez vlasů. A docela bledou, šedobílou kůži. Tvrdí, že mu na hlavu spustili jakýsi veliký chirurgický nástroj, kterým mu injekčně odebrali tekutinu z očí. Už několik dní po jeho únosu ovládl příběh Travise Waltona titulní stránky všech amerických deníků. Přestože byl okolní les důkladně prohledán, nepodařilo se najít jedinou stopu po tom, co se tam odehrálo. Policie byla přesvědčená, že Travise zavraždili jeho kolegové a pak se nějak zbavili jeho těla, ale Mike i ostatní absolvovali test na detektoru lži. Vy jste stejně jako ostatní přesvědčen, že jste viděl UFO, které uneslo Travise? Nejsme přesvědčeni, že jsme viděli UFO. Jsme si naprosto jistí, že jsme ho viděli. Ale nebyl to jenom neidentifikovaný létající objekt na nebi, byl to stroj, který jsme viděli jasně a zřetelně. Byli jsme u něj tak blízko, že se mi navěky vryl do paměti. A pak, stejně záhadně jak zmizel, se Travis objevil na okraji města, jen kousek od místa, kde došlo k jeho únosu.
Byl zmatený a dezorientovaný. Jak dlouho jste byl vlastně pryč? Byl jsem nezvěstný 5 dní, 6 hodin a několik minut, ačkoliv ten večer, kdy jsem se vrátil na zem, jsem měl pocit, že to všechno trvalo jen chvilku. Travis i jeho 6 kolegů absolvovali celou řadu různých testů, ale ačkoliv jejich příběh zněl zcela neuvěřitelně, nikdo nebyl schopen jim prokázat, že jde o podvod. Strávil jsem s Travisem a Mikem Rogersem celý den. Prošli detektorem lži, jejich výpovědi jsou konzistentní. Bylo tam konec konců 5 dalších lidí, jejichž výpovědi se rovněž shodují a kteří také absolvovali detektor lži. Jejich příběh nikdy nezměnili a já ho považuji za velice přesvědčivý. Co se s Waltonem té noci v roce 1975 stalo? Zastav, Majku, zastav! Co spolu s ostatními dřevorubci viděl v lese a kam na následujících 5 dní zmizel? Co říkáte lidem, kteří nad tím mávnou rukou a řeknou, že si to ta parta dřevorubců vymyslela? Co na to říct? 7 lidí vidělo úplně totéž a víc než 20 let opakovalo pořád tu samou výpověď. Všichni jsme byli na detektoru lži. Byli jsme tam mnohokrát. Každá teorie, kterou se to skeptici snažili vysvětlit, se záhy ukázala jako absurdní. Existuje další zajímavá skutečnost, o které se tehdy v novinách nepsalo. Na šatech a kloboucích všech 7 mužů byly provedeny radiační testy a Geigerův počítač vydal nečekaně vysoký výsledek. 6 na stupnici 1 až 10. Kdyby šlo o podvod nebo o zvlášť silný případ psychózy, kde by se vzala tak vysoká radiace? Jsem naprosto přesvědčen, že Travis Walton byl unesen. Jejich výpovědi jsou konzistentní. Slyšel jsem celou řadu námitek a pokusů vysvětlit, co se jim stalo, ale při podrobnějším zkoumání, když to odmítnete slepě přijmout, nic z toho neobstojí. Jsem přesvědčen, že Travis i Mike mluví pravdu. Kvůli všem těm okolnostem. Diskuze o tom, zda příběhy o únosu mimozemšťany nejsou jen smyšlené, trvá už několik desetiletí. Pro ty, kterým se to přihodilo, jde o živé a děsivé vzpomínky. Mnozí z nich si vybavují i tělesný kontakt s mimozemšťany a jejich lodí, ale skeptikové prohlašují, že ve skutečnosti nejde o nic víc než těžkou poruchu spánku. Čím víc toho slyším o únosech mimozemšťany, zejména o těch, které se odehrávají, když lidé spí, tím častěji pozoruji podobnosti mezi těmito příběhy a takzvanou spánkovou paralýzou. Ta se týká asi 30% lidí. Když sníte, tělo musí být paralyzované, ale tento stav obvykle pomine dávno před probuzením. Ovšem někdy se ten mechanismus porouchá a vy se probudíte ještě ve stavu paralýzy. Tahle paralýza je často spojována se bzučením a podobnými zvuky, s pocitem beztíže, letu nebo pádu, s hmatovými věmy, jako by se vás něco dotýkalo, a především s intenzivním pocitem, že je vedle vás ještě někdo další. Když efekt paralýzy pomine, člověk obvykle nechápe, co se stalo. Myslím, že mnohé z historek o únosu mimozemšťany jsou ve skutečnosti jen smyšlenky zapříčiněné spánkovou paralýzou. Víme s jistotou, že ne všem, kdo byli uneseni, se to přihodilo ve spánku. Existuje spánková paralýza. Když spali, mohla to z části být spánková paralýza. Ale když člověk sedí v posteli, čte si a najednou místnost zaplaví jasné světlo a člověk zjistí, že se nemůže hýbat, cítí, že je v místnosti ještě někdo jiný, jak to vysvětlíte?
Jak vysvětlíte únosy lidí, kteří jedou po dálnici? Ti nespějí a nebývají sami, takže nelze říct, že se jim to jen zdálo. Tohle je naprosto neuvěřitelné. Tohle překračuje veškeré meze. Lidé nám tvrdí, že byli uneseni mimozemšťany ze vzdálených planet. Je to do očí bijící důkaz mentální nerovnováhy a tak tomu je už po mnoho let. Prvních 30 let existence tohoto fenoménu jsme pouze pátrali po psychologických či psychiatrických příčinách tohoto jevu. Musíme najít důvod, proč si to lidé myslí, protože to zcela zjevně nemůže být pravda. Ale nenašli jsme žádný důvod. A já si myslím, že se to děje přesně tak, jak to lidé popisují. Myslím, že to, co tady pozorujeme, je fyziologický program využívání jednoho živočišného druhu jiným druhem. V prosinci 1985 zažil spisovatel Whitley Strieber hrozivý únos mimozemšťany přímo ve své chatě v lesích ve státě New York. Popsal své zážitky v knižním bestselleru Spojení, který byl později zfilmován. Je tu někdo? Probudil jsem se s vědomím, že se děje něco velice zvláštního, a když jsem otevřel oči, viděl jsem kolem sebe tyhle příšerné postavy. Malé, neohrabané, tmavě modré postavičky a taky vysokou, štíhlou postavu s velkýma, temnýma očima a úzkou, protáhlou tváří. V tu chvíli jsem si pomyslel, že to je nějaká noční můra. A pak jsem se snažil z ní procitnout, ale nemohl jsem, protože jsem byl vzhůru. Měli kromě jiného dlouhé jehly, které mi vbodly ze stran do hlavy, až se mi před očima dělaly mžitky. Bylo to naprosto děsivé. Potom jsem omdlel. Jedna z věcí, na kterých se různé oběti únosů během let shodují, je neobvyklé zírání z očí do očí, kdy se jeden z mimozemšťanů postavil přímo proti nim a upřeně jim hleděl do očí. Patrně jde o to, že se nabourá do jejich zrakového nervu a používá ho jako dráhu, po které může proniknout do jejich mozku a odsud stimulovat libovolnou neuronovou dráhu a čerpat z ní informace. Jinými slovy, zkoumat vzpomínky uneseného a číst mu myšlenky. Může myšlenky do mozku i vkládat, může vytvářet emocionální reakci na jakékoliv procedury, které se rozhodne provést. V podstatě může uneseného člověka ovládat čistě podle své vůle. Co se tehdy na chatě stalo, zůstává záhadou. Strieber dál tvrdí, že to, co popsal ve své knize, skutečně prožil a za následující 4 roky shromáždil výpovědi 19 dalších lidí, kteří na nebi nad jeho chatou také pozorovali UFO. Popisované únosy mimozemšťany by mohly být příkladem změněného vědomí, ve kterém si myslíte, že jste v reálném světě, ale ve skutečnosti se pohybujete uvnitř halucinací. Nejběžnějším případem takového stavu je falešné probuzení. To znamená, že máte sen a v tom snu se probudíte. Zdá se vám, že vstanete z postele, všechno je úplně normální a pak najednou narazíte na něco, co vůbec není normální a řeknete si, to se mi jenom zdá.
Jaké to je vracet se k tomu zážitku teď? Je to úplně jako kdybych to prožíval znovu. Je to tak živé jako tu noc, kdy se to stalo. Nikdy na to nezapomenu, mám to vyryté hluboko do paměti. Pamatuju si to opravdu dobře. Setkal jsem se s Whitley Strieberem při několika příležitostech a jsem zcela přesvědčen, že svoje zážitky popisuje naprosto podle pravdy. Je to člověk, který nepochybně prožil zcela výjimečný zážitek. Jestli šlo o setkání s mimozemšťany nebo ne, to nevím. Nejsem si jistý, jestli by to on sám nějak takhle označil. Ale zcela jistě jde o prožitek, který se vymyká obvyklé lidské zkušenosti. Myslím, že Whitley a lidé jako on prožili něco výjimečného. Není pochyb o tom, že nejslavnějším případem zřícení UFO je incident, který se odehrál roku 1947 u Roswellu. Ale nedávno došlo v Brazílii k jinému incidentu, který byl ještě bizarnější a při němž posádka letounu patrně přežila. Podle výpovědí očitých svědků se roku 1995 zřítilo UFO přímo na okraji městečka jménem Varginia a krátce na to zde místní lidé pozorovali 3 malé mimozemské tvory. Je zajímavou shodou okolností, že téhož dne večer bylo na obloze pozorováno několik podivných zářících objektů, které lidé zachytili i na video. Během několika hodin po zřícení se rozšířily dohady, že to bylo právě jedno z těchto světel na obloze, co se zřítilo na okraji města a že se armádě podařilo zadržet jednu z těch mimozemských bytostí. Pro mnoho lidí přesvědčených o existenci UFO se incident ve Varginii stal nejdůležitější událostí od zřícení v Roswellu téměř o půl století dříve. Víme, že tady existuje celá řada důkazů a od ledna 1996 se brazilská vláda pokouší všechno utajit. Jsem přesvědčen, že nás navštívili mimozemští tvorové a že je naše armáda zajala a chci vědět, co se s těmito mimozemšťany stalo. Myslím, že celý svět chce vědět, jestli ti tvorové jsou ještě v Brazílii a co se s nimi stalo. Tento případ je podstatně jiný a tak důkladně popíraný, že je téměř naprosto nepopiratelný. Nezáleží na tom, co prohlašuje armáda, ukrývají je. Drží v Brazílii živé, zajaté mimozemšťany. Podle výpovědí očitých svědků se UFO zřítilo na okraji tohoto malého průmyslového městečka v srdci Brazílie. 20. ledna toho roku někdy kolem 2. hodiny raní zachytili satelity Spojených států neznámý objekt, který vstoupil do zemské atmosféry. Měl namířeno na Brazílii a proto nám dali vědět. Americká armáda oznámila brazilským úřadům, že má namířeno sem, aby ho mohli sledovat. Ten objekt už za letos pozorovalo několik očitých svědků. Je to zvláštní, ale někteří z nich ho popisují jako objekt doutníkovitého tvaru, který připomínal plamen, doprovázený jiskrami a podobně.
Každopádně ten den ráno kolem 7:30 několik lidí z Virginie a okolních oblastí údajně spatřilo podivného tvora, nepochybně trosečníka, který přežil zřícení té lodi. 20. ledna toho roku hasiči zadrželi neznámého velmi podivného tvora. Polapili ho do sítí, zavřeli ho do metr na metr veliké dřevěné bedny a rovnou ho předali vojákům, kteří na místo dorazili, aby ho vyzvedli. Vypověděli, že ten tvor nesnesitelně páchl po čpavku, až je z toho pálilo v nose. Vůbec nemohli dýchat, ten tvor prý byl velmi ošklivý. Jeden z těch lidí mi říkal, že by mě chtěl vidět, jestli bych s tím tvorem vydržel minutu v jedné místnosti, protože byl příšerně ošklivý a měl 3 prsty s dlouhými a velmi tvrdými nehty. Jeden z těch tvorů na vojenské základně poškrábal dřevěný stůl. A měli byste vidět, jak ten stůl dopadl, když ho jeden z těch tvorů jen poškrábal. Když pochopili, co se vlastně děje, byli z toho všichni vyděšení, protože najednou tu brazilská armáda stála tváří v tvář mimozemskému tvorovi. Byli velmi překvapení, protože by je nikdy nenapadlo, že mimozemšťan může vypadat právě takhle. Byli velmi překvapení a také vyděšení, báli se, aby je nenakazil nějakou nemocí. Z popisu těl, které byly nalezeny v případě Virginie, se zdá, že šlo mnohem spíš o náklad než o posádku. Podle všeho byli malátní, neměli na sobě žádné šaty, ty malé rohy, barva jejich kůže a tak dále. Ani jejich reakce nedávaly najevo žádnou vysokou inteligenci, ale kdo ví, možná to byla posádka z nějakého jiného místa a my nemůžeme vědět, jaké byly jejich mentální kapacity. Ovšem, když se omezíme jen na kresby, které ten okamžik zachycují, a na výpovědi svědků, nelze z toho získat pocit, že bychom tady měli co dočinění s mimozemšťany. Já si to představuju jako nákladní loď, která se z nějakého důvodu dostala do potíží. Selhání pilota asi nebude výhradně pozemskou záležitostí. A právě tím se mohlo stát, že se na svobodu dostali tihle tvorové. Očividně tam došlo k něčemu neobvyklému, ale existuje celá řada alternativ, které je nejprve nutné prozkoumat. Jednou z možností, na kterou bychom neměli zapomínat, je ta, že mohlo dojít k pádu nějakého umělého satelitu nebo kusu kosmického odpadu, který se zřítil do pozemské atmosféry. Máme určité náznaky, že NORAD předal odpovědným brazilským úřadům varování, že dojde k nějaké výjimečné události. To je první věc, kterou by lovci UFO i všichni ostatní měli vzít v potaz. Kdykoliv se začnou hromadit výpovědi svědků, zejména pokud jde o světla na obloze, pozorovaná pozdě v noci a blízko nad zemí, často se může ukázat, že jde o armádu, která provádí nějaké noční manévry. Může se jednat o nákladní vozidla se silnými světlomety, nebo například o přenosné reflektory rozmístěné na zemi. Může to být taky vrtulník vznášející se nízko nad zemí, anebo přímo na zemi. A za určitých meteorologických podmínek, jde především o vítr, nemusí být moc slyšet zvuk motorů, dokud se k nim nepřiblížíte na velmi malou vzdálenost. Podle různých výpovědí odstranil tým vojáků a hasičů z trosek někoho nebo něco, co bylo v zápětí převezeno do místní nemocnice. Reakce lékařů a zdravotních sester byla smíšená, protože někteří z nich si mysleli, že to může být mimozemská bytost. Jiní byli přesvědčeni, že jde o genetický experiment a další se domnívali, že to je ďáblovo dítě.
Ti vojáci, z nichž někteří se přímo účastnili záchranných prací, chodili za výzkumníky a hlásili se. Já byl u toho, já tam byl. Já to chytal, já to držel. Dával jsem to do té bedny. Převážel jsem to. Vojáci nám poskytli očitá svědectví z první ruky. Místní hasičská stanice potvrdila, že 20. ledna došlo k výjezdu, ale její velitel rázně popřel, že by se týkal nějakých mimozemšťanů nebo UFO. Tihle lidé nejsou v pozici, aby o tom mohli mluvit. Tou dobou vůbec nebyli ve službě, byl tam jediný seržant. Ale informace, které máme my, zástupci tisku i odborníci na ufologii, jsou stejné, jako mám já. Totiž jako mají oni. Ale z našeho úhlu pohledu tady nejde o nějaké fotografie a hmotné důkazy, ale jen o povídačky a to nejsou fakta. Z profesního hlediska nepracujeme s povídačkami, ale jen s fakty. Pracujeme jenom na základě logiky. Když nejsme v pozici, abychom ukázali, že jsme někoho chytili, soustředí se na nás. Jsou přesvědčení, že máme vybavení potřebné k převozu, jak jste viděli. Naše možnosti převážet mimozemšťana, inteligentního mimozemšťana, jsou velice omezené. Takže během té doby se pokoušeli odhalit, získat odpovědi, které my jsme neměli. Není to jednoduché. Byl o to veliký zájem. Je zvláštní, že my Brazilci potřebujeme hrdiny, nové události a tak vznikají povídačky. Třeba Chupacabra. O té se mluví neustále. Ale existují opravdu tvorové jako Chupacabra nebo takzvané mimozemské příšery? Už po 2 desítky let nějaký podivný tvor terorizuje ostrov Porto Rico. Zabil už tisíce malých zvířat a vysál z nich krev. Říká se mu vysávačkos neboli El Chupacabra a farmářům a vesničanům z tohoto malého ostrůvku i pouhá zmínka o něm nahání hrůzu. Úřady tvrdí, že jde o zmutovaného divokého psa nebo kočku, ale ti, kdo ho viděli na vlastní oči, jsou přesvědčeni, že jde o tvora z jiné planety. Už roky přicházejí z tohoto karibského ostrova zvláštní zprávy o Chupacabře. Zajímavé je, že právě tady se nachází vesmírná observatoř Arecibo, která už dlouho usiluje o navázání kontaktu s mimozemským životem. Soudě podle zpráv o Chupacabře se zdejší vědci místo odpovědi dočkali osobní návštěvy. Od počátku 90. let žijí Portoričané ve strachu z tohoto tvora. Říká se mu vysávačkos, protože jako upír vysává krev z hrdla svých obětí. Za ta léta už mnoho lidí prohlašovalo, že se jim podařilo tvora vyfotografovat anebo popisovali, jak ho na vlastní oči viděli. V jednom případě vznikla údajně nahrávka Chupacabry ukrývající se v lese. Je tedy skutečná, nebo je to jen městský mýtus, který přerostl v davovou hysterii? Někdo tvrdí, že jde o mimozemského tvora, podle jiných je to jen divoká kočka. Bylo to asi 1 metr vysoké a mělo to velmi štíhlé nohy. Na rukou i na nohou to mělo drápy.
Nebylo to jako pták, bylo to něco nenormálního. Dělalo to asi takhle. Ptáci ale nelétají takhle. Ta věc se pohybovala opravdu velmi rychle. Dělalo to asi takhle, bylo to něco neobvyklého. Ty pohyby nebyly normální. Nedokážu vám to ani popsat. Skutečný původ Chupacabry zůstává záhadou. Někteří lidé tvrdí, že jde o výsledek utajovaných genetických experimentů, které se odehrávaly na jedné z amerických vojenských základen na ostrově. Jiní lidé jsou přesvědčeni, že jde o tvory pocházející odkudsi z jiné planety. Ať je to jak chce, místní lidé jsou vyděšení. Mělo to světle šedou a tmavě šedou barvu. Bylo to skvrnité. Oči to mělo ve tvaru vodní kapky, ale veliké. A nos to nemělo skoro žádný, jenom nozdry a malá ústa. Podívala jsem se na to a viděla jsem pár zeleně zářících očí. Ale když jsem to chvíli pozorovala, ty oči zčervenaly a já cítila, jak mým tělem prochází takové napětí, že jsem se nedokázala pohnout z místa. Bylo to šedé, mělo to rudé oči a na zádech to mělo něco jako křídla. Vznášelo se to ve vzduchu. Když jsme vešli dovnitř, odletělo to. Jorge Martín je v Portoriku velmi známý. Po 20 let vedl výzkum fenoménu Chupacabra. Chodí vzpřímeně po dvou nohou a mají podivné výčnělky nebo brka nebo něco takového, co se táhne od hlavy až k bedrům. Jsou schopní měnit barvu, velmi rychle se rozvibrují, až se celý rozzáří. A pak začnou vydávat velmi tiché bzučení. Pak najednou rychle zmizí. Myslím, že Chupacabry jsou mimozemského původu. Zpočátku jsem se domníval, že by snad mohly být produktem nějaké genetické manipulace, nějakého experimentu, který se odehrál tady na Portoriku a časem pronikl do volné přírody. A nikdo se k němu nechtěl přihlásit. Ale pak, když se začala množit důvěryhodná svědectví od lidí po celém ostrově, když lidé toho tvora pozorovali ve spojení s UFO a s humanoidy mimozemského původu, jak se vznášejí do létajících strojů a podobně, pak jsem musel změnit názor. Jeden svědek, pan Jesus Sanchez, tvrdí, že se mu podařilo dostat se k Chupacabře, která napadla jeho králíky, tak blízko, že po ní sekl mačetou. Své králíky ale našel všechny mrtvé a jejich těla úplně zbavená krve. Slyšel jsem hluk, který mě probudil. Vzal jsem si mačetu a šel jsem ven. Jak jsem vyšel ze dveří, to stvoření proběhlo kolem mě a já po něm máchnul mačetou. Zasáhnul jsem ho 2krát a znělo to jako údery na buben. Když to pochopilo, že jsem na to zaútočil, uteklo to. Uteklo to někam támhle. Rány na tělech zvířat byly zvláštní. Ani člověk by něco takového nesvedl. Ani lékař by nedokázal udělat to, co to stvoření. Udělalo to malé dírky, asi jako od jehly, rovnou skrz žíly. Požádali jsme pana Sancheze, aby identifikoval tvora, kterého tehdy v noci viděl, a ukázali jsme mu náčrtky Chupacabry, vytvořené podle výpovědí jiných očitých svědků. Tohle je ten tvor, má stejný tvar očí. Vypadalo to přesně takhle, mělo to stejné drápy a stejná chodidla. Na každém 4 prsty. Tohle je ten tvor, kterého jsem viděl. Někdo říká, že to jsou opice, ale opice přece nelétají. Lidé, kteří to tvrdí, si vymýšlejí. Musí to pocházet odjinud, z nějaké jiné planety.
Není pochyb o tom, že hysterii a strachu mezi Portoričany a nárůst počtu pozorování čupakabry přidává a posiluje i intenzivní zájem celosvětových médií. Vysávač kos je najednou velmi slavný. El Chupacabra, což španělsky znamená vysávač kos, vzbuzuje na celém ostrově obavy. Mezi jeho oběti patří údajně i ovce, krávy, koně a prasata. Někteří lidé tvrdí, že záhadná šelma zaútočila i na ně. Běžela jsem a ono mě to dohnalo. Popadlo mě to a zápasili jsme spolu. Nebyl to pes, je mi jedno, co na to lidi říkají. Vysávač kos vyvolal pozornost médií i přes prohlášení ministerstva zdravotnictví, že jde o netopíra, který strádá současnými vedry. Tak co se vlastně děje? Už jsme navázali kontakt s mimozemšťany? Jsou miliony lidí v tichosti unášeny a proti své vůli podrobováni různým experimentům? Je možné, že o tom americká vláda už půl století ví a sama to utajuje? Pokoušejí se odborníci v Nevadské poušti zprovoznit zachráněný létající talíř, nebo snad pracují na UFO vlastní výroby, které by znamenalo revoluci v cestování prostorem a možná i časem? Je snadné to všechno zavrhnout jako výmysly a projevy davové hysterie, ale stovky bývalých armádních a vládních pracovníků už dosvědčili, že aspoň něco z toho je pravda. Otázka zní, jestli jim máme věřit, nebo jestli sami nejsou jen součástí ještě větší dezinformační kampaně. Jak prohlásil jeden z lovců UFO, bylo by vrcholem lidské arogance se domnívat, že jsme ve vesmíru sami, ale dokud na vlastní oči neuvidíme létající talíř nebo tělo mimozemšťana, budeme o tom, ač je to vzrušující představa, stále jen pochybovat. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.